se snaž. Času je málo, vždyť to znáš, že zítra je pozdě, na mládí se ptá. Pojď žít! Až budem starý, tak budou pryč věci, co baví nás právě teď, tak proč i v klezi. Mládí mě svádí, tak trošku se bavit, poznat tu rozkoš a začít si hrát. Náš věk je dnes, je to pohoda, čes. Naskoč a nečekej, je to svěz, vždycky se stane to, co má se stát. Pojď žít! No tak o co jde? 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 No tak